já vás vítám u dalšího videa. Dneska budeme střílet, takže vrhneme se na to. Čus. První zbraň je kůž. Takže náš mistr, co bude střílet, ukaž se Marku. Jmenuje se Marek. Jo, takže jdem na to. Čus. Už to máš? Budeš střílet už? Bacha. Nechceš pomoct? Ty bagos, aby si s tím nějak nesvěhal. Tak to podržím a ty tahej. Dobrý. Bacha, nezmáčkni tu spoustu, ono to docela bolí, když ti to plácnu jako narve do té kůže, jako to bolí, jo. Ten náboj bolí jak prase to. Kuba už to do mě párkrát nastřílel, to bolelo. A radši míř na to topení, jo. Takže lidi, tohle je kůž. Já to nechci slyšet, to je hrozný. Ty vole, jaselek. Kámo, to je strašný zvuk. A další pistol, tak jo, uvidíme se za chvilku. Kuš, takže jak střílí kuš. Tak wow. Dobrý, tak a další. Tak nervka. Dobrý, další. Tak. Kámo. Aby se to nerozbil, kámo. Ukaž mi. Ukážu před kamerou. Jako ono je to z plastu, ale vypadá to jako ze železa, ale je to dobrý jako, jo. To bych taky chtěl. Jo, a zlatý, koukejte. Je to olepený i zalepou, protože jsem to včera rozbila. Tak čau lidi, tohle je konec. Marek vás taky pozdravuje, Marku.